Přemýšlel jsem dneska, jestli jsi restauratér nebo hospodský. Ptal jsem se Peti, jaký je rozdíl. Ale ty jsi pro mě celoživotní restauratér nebo hospodský. Teď já vlastně nevím, mám pocit, že jsi založil minimálně 3 hospody. Myslím si, že jsi toho založil daleko víc. V branži jsi kolik? Přes 20 let? Skoro 30 let. 30 let. A posledních pár měsíců, možná týdnů, protože mě už se to splývá, tak od tebe slyším vlastně spoustu smutku. A koukal jsem, začátkem prosince si mi dokonce psal, mám pocit, jako by nás chtěl někdo zničit. A já tohle to slyším od, nemám žádný jiný kamarády hospodský, ty jsi můj jedinej. Ještě je potřeba říct, že jsi můj kamarád z dětství, takže já tě vlastně tak jako z dálky sleduju celou tvoji kariéru. A vím, že jsi to měl těžký občas, vím, že byly zajímavý momenty, ale že vlastně si nikdy takhle nebrečel. A chci říct, že teda nemám žádného jiného kamaráda restauratéra, ale mám jiný kamarády, který mají drobný místní obchody, jiný drobný místní podniky a vlastně všichni brečíte. Všichni jste vlastně jako nešťastní. Je potřeba říct, že teďka polovina ledna 2022, že jsme vlastně zase uprostřed covidu, do hospod vlastně můžou jenom očkovaný nebo lidi po prodělání, já nevím, jaký jsou ty, co se těště zeptám. Ale co se teda z tvýho pohledu děje? Zkusme tohleto nějak jako probrat. No prostě samozřejmě nastaly takové vládní restrikce, kdy ta vláda zakázala prakticky lidem, kteří nejsou očkovaní, přístup do té restaurace. Mm-hmm. A tím vlastně rozdělila i ty lidi na dvě lodě, bych to tak řekl, kdy ty, co nejsou očkovaní, prakticky mě připadá, že bojují proti těm, co očkovaní jsou. Jo, a jo. Když tenhle ten boj vlastně jakoby začal, tak vlastně začala absolutně upadat vlastně návštěvnost těch restaurací. A kdy to bylo? Vzpomeneš si? Ten už, úplně jak nejhorší, jak jsme se bavili, když jsem začal brečet, nebo kdy mám ten pocit, tak to začalo, myslím si, že 1. listopadu, kdy vláda nastolila systém opatření, kdy ty zákazníci se mohli vstoupit do restaurace, ale museli se otestovat. Já jsem nakoupil hromadu testů jednorázových, vložil jsem do toho nějaký svý peníze a předpokládal jsem, že těm lidem ten test za nějakou slušnou částku prodám a oni se otestují a půjdou si dát večeři. Ale to byla obrovská mýlka z mé strany. Jasný. Kdy vlastně jsme spadli prakticky už v takhle špatné době, kdy ty tržby nebo ty obraty v těch restauracích jsou hodně nízké a my jsme šli ještě na další polovinu. To znamená, že jsme ani nevydělali na výplaty, prostě na nájem, na nic. Takže když přišlo, první opatření teda bylo, pokud jsi do hospody, tak se musíš otestovat, anebo být očkovaný. Anebo mít prodělaný COVID. A to bylo 1.11. a v ten moment jakoby skokově to spadlo, máš pocit? Spadlo to absolutně, minimálně o 50%. No a do té doby, do 1.11. v roce 2021, to taky jako nebylo nic moc růžového, ne? No, jak dá se říct, že jako bylo to o dost špatný než před tím covidem, když začal, ale vždycky na chvilku se ta restaurace otevřela, ty lidi se částečně vrátili, takže se jakoby nějaká ta tržba udělala, našetřilo se něco a dalo se to pokrýt zase další uzávěrku. Zároveň třeba jestli můžu nastínit, jak začal jakoby ten problém s tím covidem, bylo to v sobotu ráno jsem se probudil, šel jsem do práce, kdy máme nějakou rozvozovou firmu a rozvážíme pro stavební firmu a každou většinou v sobotu týdla uvařím já a rozvezuje té firmě, protože kuchař by se vlastně nezaplatil s tím malý částky, která se na tom viděla. A tak mi dcera říká, tatínku, zavřeli nám hospodu. A já v tu chvíli vůbec jsem si jakoby neuvědomoval, co se děje v tuhle dobu. No nicméně manželka našla jako na nějakým portálu internetovým, že se můžou otevřít výdejní okýnka. Tak nás napadlo okamžitě sehnat nějakou dřevěnou desku, natřít ji na černo, osvítit ji a napsat těm lidem, že máme výdejní okýnko. Což byl super, si myslím, tak z naší strany, protože ostatní jakoby restauratéři
si jako já, nebo myslel, že prostě to bude třeba záležit to 14 dnů a že prostě to vydrží, ale takže nikdo na to nereagoval, takže my měli u Okénka prakticky hodně zákazníků. Uh-huh. A prosím, Peťo, kdy tohle bylo? Ještě já jsem blbě poslouchal. Hnedka na začátku jakoby vyhlášení, uzavření restaurací, to bylo před nějakýma dvouma rokama, kdy se uzavřely restaurace. Jasně, to bylo, Oni nedřív začali omezovat uh-huh. nějaký ten provoz v těch restaurací a pak ze dne na den vlastně... Komplet jste zavřený nikdy nebyli, že ne? Vždycky mohly být okýnka, nebo? Ano, vždycky mohly být okýnka. Vždycky mohly být okýnka. Takže když jste byli zavřený, tak jste aspoň to okýnko mohli mít? Mohli jsme mít okýnko. A díky tomu, že vlastně většina restauratérů, nebo všichni jsme si mysleli, že to pomine tato situace během pár dní, tak nereagovali na okýnko, ale my jsme ho otevřeli a ty lidi, co byli zvyklí v té době ještě fakt opravdu chodit do té restaurace na jídlo, tak si chodili do těch boxíků a ta situace nebyla vůbec vážná. Zároveň mě napadla myšlenka, jak pomoct zdravotníkům, protože ta situace byla fakt jako z mé strany jako prostě pro ně těžká, tak mě napadlo, že bychom jim mohli aspoň dát nějakou slevu. Tak jsme nastolili 30% slevu pro integrovaný záchranný systém a hlavně jsme začali jakoby tuhletu slevu nabízet na nemocnici Karlovo náměstí a prakticky se nám to jakoby i v dobrým vrátilo, kdy z toho Karláku ty sestřičky objednávaly opravdu velké množství jídel, kdy jsem sám ty jídla rozvážel a vozil jsem tam prakticky denně plný auto jídel. Tahle situace teda skončila, samozřejmě vláda nastolila i nějaký bonusy, kompenzace, což bylo jakoby v té chvíli hezký a prakticky jsme my hospodský na to dosáhli a vláda nás částečně podpořila, takže ty ztráty nebyly takový veliký. Ovšem... To bylo 2020. To bylo 2020, no. Někdy na jaře. Myslím, že to trvalo nějak na jaře a v létě, že už vlastně jsme mohli jakoby otevřít ty zahrádky. Nevím, jestli to tenkrát bylo, že nám dovolili jenom zahrádky, nebo už se to celkem jakoby otevřelo. A vlastně ten biznis v té restauraci se začal prakticky vracet k normálu. Ty lidi seděli na zahrádce, pili pivko, dávali sídlo. Myslel jsem, že to je za náma. Jaro 2021 tohle bylo. To bylo jaro 2021. 20 možná. Jo, vlastně. Aha, 2020, jo. To bylo první. Takže i v létě jsem vzal rodinu, jeli jsme prostě na nějakou dovolenou a vůbec jsem nepředpokládal, že to bude prakticky tato situace trvat až do dnes. Dál teda skončilo to léto, začal podzim a zase začaly přibývat nemocný a vláda opět začala zavírat restaurace a dělat různá opatření, která prakticky už úplně ten hospodský biznis, hospodský kšefty, návštěvu úplně z mýho pohledu zničila. Začaly být kompenzace, které byly podmíněny něčím, nějakýma... Jo, aby ty jsi dostal peníze od státu, tak si musel... Tak si musel splnit nějakou podmínku, abych to řekl. Pokud si třeba vyprodukoval nějakou tržbu přes to okýnko, takže si na tu podporu nedosáhl. Jasně. Takže to byla pro mě první největší jakoby rána, kdy už vlastně stát mi prakticky nepomohl. Znemožnil mi podnikat, prodávat to jídlo, které uvaříme a už jsem si musel v téhle době od kamaráda půjčit poměrně vysokou částku, abych to přežil. No jasně. No a prosím tě, ty peníze, které teda lidi utráceli u vás v místních hospodách, v restauracích, tak pokud je dneska teda utrácejí, tak kde máš pocit? Nebo všichni začali vařit doma? Kde to teda je? Určitě. Ještě když se teda vrátím k tomuhle roku, kdy už jsem myslel, že už tohle to nebude, tahle ta další vlna. Někdy v září, říjen chodili návštěvníci, objednávali si vánoční večírky, různé akce. Jo. Myslel jsem si, jeden den jsem tady seděl a jen jsem bral telefony a schůzky s klientama, bral rezervace
a připadal jsem si prostě, že jsem zpátky, že prostě že už nic takového nebude. Ovšem od toho 1. listopadu, kdy začali, kdy vláda zakázala prostě lidem vstup do těch restaurací, kteří nebyli očkovaní, tak se to najednou obrátilo a lidi veškeré rezervace rušili. A rušili i ti, co byli očkovaní, tak prostě se báli, že něco chytnou opět rušili veškeré rezervace, kdy vlastně mi tady zůstal jeden malý vánoční večírek. Hlavně v biznesu, jako je hospoda, nebo v takovéhle restauraci, nebo hospodě, co mám já, tak vlastně prosinec vyděláváš na leden, únor, březen. Vždycky tyhle měsíce jsou mrtví a kolem Velikonoc zase ten život rozdejchá, začne svítit sluníčko a ty lidi začnou mít lepší náladu a začnou se pohybovat a začnou jakoby do té restaurace opět chodit. Ale říkám, večírky prostě nebyly, takže ta situace se opakuje opět, kdy prakticky člověk nemá na ten nájem a nemá na ty výplaty. No počkej, ale teďka je teda polovina ledna, ty říkáš leden až březen je mrtvej, tak teď je to jako mrtvý na 10. řekněme. Máš ty pocit teda, nebo je to minimálně aspoň tvoje naděje, že se to zase v dubnu rozjede a vydržíš to do té doby? No, vydrží to samozřejmě opět s nějakou finanční půjčkou a budu pevně doufat, že jaro rozhodná, že už tohle to všechno bude za náma, kdy vlastně budu moct splatit nějakou část toho dluhu, samozřejmě to nebude hnedka všechno a budeme prostě se jakoby snad už pohybovat nebo žít jakoby normálně. No, no a počkej, a v čem je, já od tebe slyším, že my jsme to teda moc neprobírali, ale to málo, co jsem slyšel, tak mně ti přijde, že tohle období je trošku jiný oproti tomu, co jsme zatím v tom covidu zažili. Víš, jak mluvíš o tom, že lidi hodně dneska, že si zvykli vlastně za ty 2 roky sedět u těch obrazovek a všechno si objednávat na dálku. Co tam teda jako pozoruješ, v čem je to jiný? Já vlastně díky tomu, že v dnešní době prakticky nikoho nezaměstnávám, dělám si tady sám a hodně rád se s těma zákazníkama bavím, tak vlastně sleduju, nebo vím, co oni říkají, nebo kde oni se stravují, nebo co, jak prostě probíhá dnešní jakoby, život ohledně jako jídla. Všechno dneska převzali rozvozové služby, kde kurýr přijede do restaurace, naloží jídlo a zákazníkovi to přiveze a ten doma asi zřejmě u televize nebo u počítače to jídlo z polystyrénu sní, prostě ty lidi začali být hrozně asociální, ne? Přestali do těch hospod chodit jakoby za kamarádama, že třeba přijel soused tady z práce, zaparkoval auto, pozdravil mě, dal si malý pivo, pak šel k rodině. Tohle to prostě už je odbouraný. Mám pocit, že prostě... Nezažíváš to vůbec? Nebo mám tady opravdu pár kluků, který se tady na to pivo stavějí, ale oproti tomu, co to bývalo, jak před covidem, tak i když se díváme minulosti, tak prostě úplně takováhle družnost lidí upadla. No ještě to jsme vlastně zapomněl říct, že my nejsme nikde na Starobánku, my jsme sice v Praze, ale jsme v jedné z podolských, je to do Podolí katastrálně. Jsme ve Starým Podolí a... V jedné z takových těch ulic a ty jsi taková ta jedna z těch místních hospod, že jo, kam se, nebo hospod lomeno restaurací. Tam bych řekl, primárně chodí sousedi, že je to tak? Určitě, určitě vlastně... Sokolní restaurací, určitě. Kanceláře, chci říct. Kanceláře, když si nastíní kanceláře, ty už tady prakticky taky nejsou, protože hodně těch lidí se přestěhovalo do těch obrovských kancelářských budov, kde můžou zaparkovat svý auto, kde mají prostě uklízečku, která jim udí tu kancelář a tyhle ty malé, takový ty velký, kde ty kanceláře byly, tak jsou buď to prázdný, anebo slouží k jiným účelům. A to Podolí, to je, jsme tady pod Vyšehradem a to je vlastně vesnice, kde já tady ráno, když uklízím nebo zametám chodník nebo uklízím sníh, když napadne, tak vesměs ty lidi tady všichni znám a ty lidi sem chodili do té hospody. Další podíl v tom kšeftu byly samozřejmě cizinci, kdy tady máme dobrý vztah mám tady s 3 hotelama, kteří nám ty klienty prakticky dohazovali. S tím, že
jeden hotel se sotva drží na nohou, druhý penzion, ten to vzdal, ten radši objekt pronajal za jinými účely a o dalším hotelu už ani nevím, jak oni žijou, takže ono, ta doba úplně že to změnila. To mi potvrzuješ to, co já slyším od všech těch jiných místních podnikatelů, že je to prostě tak těžký, že buď se držej, a nebo už to prostě vzdali, že jo, a držej se vlastně, že jsou těsně předtím, no. Ten jenom ještě je pár témat mě tady napadlo, který bys mohli probrat, ten, jak ty jsi to nazval, přijede ta donášková služba, tak teď jsem koukal, že v jednom denníku to nazvali donáškový kapitalismus, vlastně, že vlastně fakt je to jako nový odvětví obrovský, kde je spousta takových, bylo teďka aférka v rohlíku s obměňováním, jestli jsi to zachytl, že měli nějak nastavení odměny, ale Jo, četl jsem to. Takže vlastně kurýři jsou naše nejdůležitější, říkají, ale vlastně jim snížili odměny. Tak to je jakoby jedna věc, že to jsou vlastně jako špatně placený, vystresovaný lidi, kteří jsou hodnocený podle toho, jak rychle roznesou to jídlo. A pak vlastně pro vás, který ty věci nebo to jídlo vyrábíte, tak tam je vlastně jedna důležitá věc, kterou my zákazníci nevidíme, a to je to, že ty roznáškové služby si samozřejmě za to něco účtujou. Ty jsi říkal, že je to 30% zhruba. Zhruba okolo 30%, to znamená, že když já prodám jídlo za 100 korun, zbyde mi z toho 60 korun, ale 30 korun musím odevzdat té kurýrní službě, což už pro mě prostě se to nevyplatí. No, kurýrní služby, které nebudu jmenovat teďka, mají za sebou obrovský kapitál, to znamená, že vrážejí peníze do různých aplikací mobilních, různých obrovských reklam, billboardů a dnešní době, kdy ty lidi žijou prakticky na sociálních sítích, na tohle to slyšejí. To znamená, že ten klient sedí doma a řekne si, já se teda dám oběd nebo večeři, klikne na portál služby, která shromažďuje veškeré ty restaurace, který s kterýma spolupracuje a dá si tam, že chce českou kuchyň, že chce svíčkovou, vyrobí tam 4 svíčkový, tato je SJC nafocená, tato už, tak si na ní klikne, zaplatí a kurýr mu to jídlo přinese. Hmm. Jak jsem ti říkal, prostě nají se doma z nějakého plastu a je spokojený. Samozřejmě ta kvalita toho jídla absolutně nemůže být taková jako v té restauraci, neodpočíne si. Další, to jsou třeba kurýři, co jezdí autama, pak když já vidím tady na silnici, že jezdí kurýři na kolech, vůbec si nedokážu představit, v jakým stavu on to jídlo přiveze, kdy vlastně na tom kole se hejbe, když ten batoh má, nebo tu tašku na zádech. Ale každopádně, abych se vrátil k tomu, co jsi říkal, prostě oni, nechci říct, jakoby profitují, ale prostě berou nám prakticky půlku té marže z toho jídla a shromažďují obrovský kapitál, který jakoby na nás viděl. Je to prostě taková zprostředkovatelská služba. Yeah. Další je, že třeba i ten zákazník dál zaplatí ještě za donášku toho jídla, takže vlastně on si sebere peníze ode mě a ještě sebere od toho zákazníka, který mu to jídlo přiveze. No a od toho mizerně placeního, zničeného kurýra. A od toho kurýra, přesně jak říkáš, kdy on přesně je zaplacený podle toho, kolik to rozveze. Mm. Takže když má den přes obědy, co jsem se bavil takhle s těma kurýrama, co vozí na kole, tak on je schopný vydělat třeba 250 Kč na hodinu, což není špatný. Ale to je v době, kdy mu navazuje logistika toho rozvozu, kdy mu dá, já nevím, pět restaurací nabere a hnedka to rozveze po těch lidech, ale to je třeba přes obědy, přes večeře, ale odpoledne je mrtvá doba, kdy on prakticky nevydělá nic. Jasně. To jsem sledoval tu diskuzi pod tím rohlíkem na Facebooku, mraky komentářů. A jeden z těch argumentů ze strany rohlíku bylo, že tou změnou oni si můžou vydělat až 70 tisíc vlastně měsíčně. A mám pocit, že to je švart systém, že dělají normálně názor na to, že 70 tisíc přijde. A na to tam lidi reagovali, říkali, pokud řeknete A, je potřeba říct B, to znamená, pokud vyděláte 70 tisíc, tak to znamená, že pracujete v pondělí do neděle a spíte 5 hodin denně.
Víš, že je to vlastně strašně vyhraží. Je to přesně takhle, jak říkáš, no, tam není jakoby, tam ty lidi, pokud chceš těch 70 tisíc, tak ráno prostě staneš a děláš donaci. No. Můžeš vydělat i víc, můžeš dělat ve firmách, které rozvážejí balíky, můžeš taky vydělat takový obrovskou ráno, ale přesně jak ty říkáš, to je švart systém, kdy máš svou dodávku, máš svou naftu, máš svůj živnostenský list a fakturuješ. To znamená, že jim tam ty riskuješ, že se ti rozbije auto, tak musíš opravit, ty nabouráš, jo, jsi nemocný. A tím pak měsíčně vyfakturuješ nějakou částku, on ti zaplatí. Takže oni ta firma absolutně neplatí za tebe nic, prostě ti dá nějakou částku dohodnutou samozřejmě za rozvoz toho jídla nebo těch balíků. Byl nádherný, jsi mi připomněl teďka anglický film Sorry We Missed You. Nezlobte se, nezastihli jsme vás. Přesně o tomhle. Byla tam rodinka, manžel byl kurýr, přesně jak to popisuješ. Jeho dodávka, jeho nafta, všechno. A manželka ta dělala nějakou domácí službu. Měli dvě děcka. Trošku jak to i vlastně jako vyprávíš, k tomu se pak taky chci dostat, jo? Že prostě dvě děcka, kroužky, vlastně strašný náklady a teďka honička, jak blázen, vlastně nespali. Začali se hádat, prostě, no jako, to bych každému vlastně doporučoval zkouknout na tohle téma, Sorry, missed you. Vzpomněl jsem si teď ještě na dvě věci. Myslím si, že tohle je vlastně jenom příklad toho, jak obecně funguje biznis. Je tady řada neziskovek, který se leta snaží poukazovat na vlastně mezinárodní obchod, kde je to jako ještě víc markantní. Třeba na banánech. Víš, že si vzpomínám na takovou vizualizaci banánu, rozsekaného na pár kousků, kde bylo vidět, kdo z toho banánu za 25 korun kilo, nebo kolik to stojí, dostane. Tam máš prostě toho plantážního dělníka, pak všechny ty vlastně, že Tesco, doprava a nevím co, a vlastně vidíš, že ten plantážní dělník má 0,0 prd vlastně. Jo, a obrovský díl přijde tomu Tesku, pak že o něm stát si něco ukousne a myslím, že tohle je vlastně stejný. Jo, vidím to u nás v knižní branži, je to taky vlastně jako stejný. Člověk, co sedí 2 roky, 3 roky, píše knihu, pak tu knihu prodáš za 400 korun, tak z 400 korun vlastně jako dostane dost často nejmí, pokud to není nějaký, jako, jak býval Vývek, nebo já nevím, kdo je teďka prostě ten jako pokud nejsi fakt hvězda. To je přesně, co říkáš. No. Přesně, přesně tak to funguje. Funguje to takhle přesně v té restauraci. Ty musíš nakoupit nějaký maso, musíš z toho uvařit guláš, pak teda čekáš, jestli ten zákazník přijde. Když nepřijde, tak prodáš půlku guláš, půlku hod musíš vylejt, ale z toho guláše ty musíš zaplatit nájem, elektriku, vodu, plyn, kuchaře, nějaký sociální, zdravotní, nějakou daň. A když spočítáš, kolik ti z toho guláše zbyde, tak je ta částka fakt malinká a ještě další věc, že riskuješ, není to jako třeba bunda, která se ti neskazí. Ten guláš prostě v té gastronomii se ti skazí. Mm-hmm. Samý narazíš pivo, který nějakou dobu vydrží a když ti zákazníci, jako je teďka tahle ta špatná doba, nepřijdou, tak to pivo vyliješ, ale prostě... Ty jo. No a co je, co mně přijde podstatné, co si myslím, že většina z nás neví, pokud nemáš kamaráda hospodského nebo kamaráda vlastně v každé té branži, tak ti vlastně často ani nedojde, že každý ten kamarád má, nebo většina má nějakou rodinu. A teď tu rodinu, že jo, tam je prostě hromada nákladů. O tom tedy bychom mohli něco jakoby říct. Jo, že bavili jsme se o tom v autě, že máš jeho hypotéku, leasingy na auta, děti chodí jedna na vysokou, dvojčata na kroužky, že vlastně tam je spousta vlastně nákladů, na který ty musíš vydělat po tom, co ještě musíš poplatit v tom podniku, že jo? Samozřejmě potřebujeme teda, jak ty říkáš, mám hypotéku, kterou jsem teda uzavřel už v minulosti, což si myslím, že jako byl nebo dobrý tak prostě se mi to povedlo, takže není tak vysoká, takže si myslím, že je to takový nižší než nájem. Ale samozřejmě na to musím vydělat, potřebuji mít auto, kterým rozvážím, nebo manželka rozváží ty děti na ty kroužky, aby jsme jim dopřáli nějaký volný čas, takže mý děti dělají gymnastiku, takže manželka se o ně stará, vozí je na ty kroužky, protože nebydlíme v Praze, takže je musí rozvážet. A dál dcera se mi dostala na lékařskou fakultu, kdy zatím mi to velice dobře jde a tam ta finanční podpora z mé strany musí být úplně v dnešní době největší, že chci, aby dosáhla. Chci prostě, aby jednou z ní byla doktorka, aby opravdu se měla za prvý dobře a dělala práci, kterou baví. Že v minulosti jsem jí nějak říkal, říkám,
aby se opravdu učila, aby nemusela, aby nedopadla, když to tak řeknu blbě jako já, aby jsme se stresovali v dnešní době, jestli nás zavřou nebo ne, ale ona mi na to odpověděla, že jo, tati, ale že ona dělá tu medicínu, protože to chce dělat, protože chci pomáhat dětem, což je prostě pro mě krásný tohleto. Já si při tomhle vždycky vzpomenu, taky jsme se o tom bavili, na takovou tu ceduli někde staženou z internetu před nějakým místním obchodem, no. Kde bylo napsané, že když utratíš peníze u svého místního obchodníka, tak přesně podpoříš kroužky jeho dětí, chleba, který mu přinese na stůl, prostě jeho život. Velká část těch peněz zůstává doma vlastně v obci, protože on je utratí někde doma. Kdežto, když si nakoupíš v korporaci, tak přispěješ generálnímu řediteli. Přesně říkáš, že prostě v dnešní době i je zničený. Já nevím, jestli to můžu nazvat takhle takovou malou šedou ekonomikou, kdy vlastně ta naše babička, která zasadila ty brambory a urodilo se jich víc a zbylo jí 5 pytlů brambor navíc, tak šla do té hospody, tomu hospodskému to samozřejmě bez nějaký ty faktury dala, on jí za to dal 200 a ona šla a koupila dětem čokoládu. Mm-hmm. A takže ta trochu ta šedá ekonomika, kdy vlastně jsme porušili nějaký zákon, že ne, ten hospodský nakoupil brambory bez nějakého barakonu, ale nikam se ty peníze nevyvezly. Přesně ta babička koupila dětem tu zmrzlinu nebo jim koupila, já nevím, tričko a ty peníze přesně zůstaly u nás. A zase podpořila toho zmrzlináře nebo toho malého obchodníka, který tam prodává to tričko. A tak si myslím, že by to mělo fungovat. A přesně jak ty říkáš, že já dneska, já samozřejmě v těch hypermarketech nakupu nebo do té hospody chodím, teď jsem přijel z Makra, takže vlastně přesně tam nakoupím za nějaký peníze a podpořím toho šéfa, toho Makra, který si koupí toho Mercedesa, ale asi si samozřejmě by to šlo dělat od nějakých malých dodavatelů, ale prostě já v téhle době nejsem tohle schopný a ty peníze přesně vyjedou od nás pryč, ty peníze se nedrží u nás a tím se máme, my se asi špatně zatím nemáme, ale mohli bychom se podle mě mít líp, že bychom se navzájem těma financema jakoby podporovali. Jo, jo. A ono kromě, tady vlastně narážíme na, dal by se říct, chudobu, že když ty peníze odfičejí pryč, tak vlastně jako ty lidi chudnou, a to nejenom ekonomicky, ale i právě vztahově. A tam mě přijde, bych se chtěl vrátit k tématu hospody a k tomu, že lidi sedí dneska u destiček, kde si něco jako vymačkávají, do té hospody už nejdou. Tam často přemýšlím o tom, že my jsme národ, který si úplně nezve lidi domů. My si setkáváme s lidmi tradičně v hospodách, takovým tom, že nezávislým třetím místě. A tam mně přijde hospoda, restaurace, prostě nezastupitelná na naší kultuře. A teď obzvlášť v dobách, jako je tahle, kdy tady máš tu polarizovanou společnost, každý je na všechno odborný, tak jestli potřebujeme něco, tak je to diskutovat. A to se vždycky dělalo v té hospodě, že jo? Že když sedět prostě u Facebooku a diskutuješ tam stylem, že píšeš chytrý komentáře vlastně a posíláš nějaký jako jasný odkazy na nějaký prostě bukví co, tak kam se dostaneme, že jo? Jako to prostě nedopadne dobře, pokud lidi nezačnou chodit do hospod. A teď teda otázka, uvidíme, jestli s dubnem vlastně se to znovu obrodí, lidi zavřou destičky, protože už budou tak otrávený z toho čumění do Facebooku a vrátí se do hospod. To, co myslíš? Vrátí? Ne, nemyslím si, že se vrátí. Nebo já to i sleduju tady v hospodě, nebo když jsme nějak otevřený, že přijde pár na večeři, kdy objednají si jídlo, řeknou si ano, dobrý, tohle si dáme, tohle nám bude chutnat. A najednou si každý vezme před sebe ten telefon a píšou si s někým, což jako já tohle to nechápu. Já jsem byl třeba včera s kamarádem na pivku a vůbec nevím, že bych jakoby, občas jsem se podíval na mobil, jestli třeba doma něco nechtějí, jakoby jenom tak orientačně, ale že bych si s někým psal a bavil se s ním, prostě jsme si povídali a bavili jsme se, dali jsme si pivo, dali jsme si večeři a šli jsme domů. Ale co já sleduju třeba hodně těch, hlavně to jsou mladí lidi, kteří přijdou do té hospody nebo ke mně a myslím, že to je všude podobný a přesně si otevřou ten telefon a bouchají si do toho telefonu. Je to prostě, nebo vidíš, že on přijde a najednou si tam pustí nějakou hru na virtuální zemědělec, kdy sklízí vajíčka a takový. On to přijde sám? No, jo. Ne, i ve dvou třeba. Jako, že si hrají hru, ty si hrají hru, já si hrají hru. No, takhle prostě sedí, jako my dva si povídáme, tak prostě to vidíš, že oni prostě ten kontakt mi přišel,
úplně někde vymizel. Hmm. Nevím, čím to je, jako jestli... Ono to trošku mám pocit začalo, ty nemáš televizi naštěstí, ne, že tady, ne. No, že v momentě, kdy se do hospody začala dávat televize, tak mám pocit, že začala mizet ta diskuze, že často si vzpomínám, přijdeš do hospody, chlapi držej pivo, nemají mobily, ale čumějí na tu televizi. A vlastně si taky jako nepovídají. Televize ani nechci. To pak je to takový prostě, dobře, někdo říká, sportovní přenos je dobrý, ale pak ten sportovní přenos není a tady já chci pustit seriál, tenhle ten, já nevím, Ordinaci nebo co tam běží a pak se na to všechno přesně, všichni dívají se na to a pijou to pivo. No, to je prostě, ta hospoda přesně, jak říkáš, to bylo, my přesně jsme tady v Podolí, přijeli jsme z práce, jsme otrávení, naštval nás šéf, tak jdeme do té hospody, dáme si to pivo a pokrcáme přesně, zbadne to z tebe a režimu. Ale tohle to mně připadá, že to spadlo vůbec, nevím kam, jakoby ta naše společnost jakoby směřuje. Jo. Tak uvidíme. No. V dnešní době, když třeba si vezmeš, dřív jsme měli jakoby hromadu kamarádů, přátel, a dneska, když třeba dneska většina lidí si myslím, že nějakého kamaráda, který mu 100% věří, ani nemá. Kdyby byli rádi, kdyby ho měli, prostě to je všechno, ten svět se prostě někam... Tam je vlastně tam je spousta takových těch věcí, co vlastně jednotlivec neovlivní. To třeba, že ve společnosti konzumní, v který my žijeme, platí to, že čím jsi osamělejší, tím víc nakupuješ. Protože člověk je společenský tvor, když je s kamarádem, s rodinou, s blízkými lidmi, tak vlastně toho moc nepotřebuješ, tak jsi šťastný. Ale když čumíš do té destičky, nebo jsi někde zavřený v nějakém bytě, někde vlastně něco jako nesmyslného, spousta práce je vlastně nesmyslný, tak si pak musíš něco koupit, abys vlastně to přežil. A to je dobrý pro konzumní společnost. To je prostě jako vzájem té společnosti. Teď je otázka, jestli to dokážeme uvidět a postavit se tomu. To máš stejně tak takový vlastně jako systémový důvod, jako máš u toho kolapsu těch malých nezávislých, protože systém je postavený na tom, že čím máš větší podnik, tím máš větší páky na to, abys dostal nějaké dotace, subvence, ulevil si na daních, infrastruktura zdarma, politický různý jako tlachy, že někdy něco jako... Tak to je vlastně taky jako něco, co můžeme změnit jenom, když se spojíme, když to pochopíme a spojíme se a zatlačíme na politiku. Jinak prostě budeme brečet, až prostě přijde nějaký konflikt, protože tohle nemůže skončit jinak, než prostě nějakou zase, že historie je toho plná. Ještě téma, mě jsem tady jedno zachyt. Zaujalo mě, jestli jsem to správně slyšel, že dceři říká, ale musíš studovat, abys nedopadla jako já. Jo. Já jsem ti v autě říkal, že vlastně mi přijde, že ty se snašel, protože ty máš jako neuvěřitelný dár mluvit s kýmkoliv, o čemkoliv. Vždycky jsem tě v tom obdivoval, vždycky to byl pro mě vzor. Přijde mi, že práce v restauraci, hospodského restauratéra je přesně prostě pro tebe, to jsi ty. Ty jsi pro mě přesně tenhle člověk, za kterým... A myslím, že dobrá hospoda je místo, kam se chodí za tím hospodským, který dovede vytvořit tu atmosféru, který vlastně, je to vlastně člen rodiny takový, že za kterým vlastně pohádáš se doma, tak prostě jdeš za hospodským a snad tam potkáš nějaký kamarády. Tak mě překvapilo tohleto, jako by je to tím, že jsi už tak z toho unavený, otrávený? No, samozřejmě jsem z toho unavený, protože vždycky něco rozjedeš a najednou to je jako kdyby si psal, píšeš knížky, prodáváš je a teďka najednou by si je psal a nikdo by je nekupoval, tak já už se takhle připadám teďka. Jo. Já uvařím ten guláš, ale ty lidi nepřijdou. Já jsem teda přesvědčený, že ten guláš jim jako třeba chutná u mě, nebo nějaký to jídlo. Já jsem třeba mě napadlo, když na podzim, tak mě napadlo, nebo na jaře, když jsem to otevíral, jsem říkal, že udělám koncert mexické kuchyně, tak jsem volal mému známému. Říkám, ale můžu, byl bys tak hodný, můžu zajet k tobě do kuchyně, aby mi to kuchař ukázal. On říká, ne, já ti přímo seženu nějakou firmu, která učí mexický jídla, tak jsme se to tady naučili. Ten koncept se mi začal rozjíždět. No a tržby malinka to stoupaly, měl jsem z toho radost, lidem to chutnalo, nebo aspoň mi to říkají, že mi to chutnalo. A zase přišla další uzávěrka a zase nic, takže ono je jako prostě ten boj s větrnými mlýny. Takže proto mě to jako určitě každý chce, když si myslí, nebo každý si myslíme v té hospodě, že to děláme dobře, tak chce, aby prostě tam byl nějaký výsledek samozřejmě dobrý. A teďka prostě
už prostě už teďka v tomhletom období už prostě připadá, že už nemám síly, kdy tady večer prostě s ním a rozsvítím tady svíčky a čekám, jestli ten zákazník přijde, a on nepřijde. Jasně. A když se ještě vracíme k tomu, jak si nasmínil, že přesně ty lidi by chodili za tím hospodským, to prostě to je obrovská pravda. Kdy tady můj soused přijde na kafe a on ti řekne na rovinu, já jdu na to kafe za tebou, protože si pokecám, protože já ten kávovar, co ty máš tady, mám doma, nebo ještě lepší, já si to tam zmáčknu, můžu si to kafe dát doma s tou cigaretou, že? Ale on si ho dá tady. Jo. No ale těch lidí právě, já si myslím, že je obrovský problém, že lidi jsou závislí na těch sociálních sítích, že prostě tam komunikují s někým, aniž by ho znali, a probírají tam podle mě úplný nesmysly, komentují nesmyslný, já dám inzerát nebo něco prodávám a on tam napíše komentář, že to je drahý, že já na to má levnější, teď přece, tak to prostě jde na tom Facebooku, jestli já jsem teda moc na Facebooku nepohybuju, ale když třeba inzeruju nějaký, že hledám zaměstnance, tak dneska se inzeruje přes nějaký Facebook, že? A tak to tam přesně vidíš, tyhle ty komentáře, tak se mi to nelíbí a taky nejdu tady venku tady prodává jahody, já nejdu mu říct, že má drahý, prostě se mi zdá ta cena drahá, tak si je nekoupím a tím to vlastně znám. Hele, ale na tohleto přímě rostou knihou, kterou já vlastně drtím 5 let, abych udělal dobrou knihu, pak je teda vypustím mezi lidi a vlastně o ní vůbec nikdo nestojí, tak na tom to já chápu. Ty uvaříš dobrý guláš, máš tady připravený, jak se jmenuje, naražený pivo, že jo, kávovar, já nevím co všechno, a čeká, že přijdu lidi, oni nepřijdu, no tak to je strašný. To úplně rozumím. Co ty teda? Slyším teda, že od nějakého toho začátku listopadu teďka to začalo být jako ultra těžký. Tak co ty pro to děláš teď, abys to vlastně jako zvládl? Slyším o nějaký půjčce, jsi musel vzít prachy. Vím, že tady občas něco napíšeš na okna. Můžeš potom něco říct? No, snažím se, jak já už dělám dlouhodobě, jednou za 14 dní akce dělám, já nevím, třeba řeknu příklad, zvěřinový hody, řízkový hody, což asi dělají dneska hodně restaurací nebo hodně hospodách, a snažím se prostě ty lidi se natáhnout. Jako speciální důvod, aby přišli. Speciální důvod, aby přišli, prostě to jídlo, který si oslava vlastně. Nikde prostě nedají normálně v běžní restauraci nebo vyloženě v nějakých restauracích, které jsou jakoby speciální. Takže já se jim snažím nabídnout za rozumnou cenu tyhle ty akce. Jo. Teď jsme třeba dělali před Vánocem a jsme takový krocena. Jo, lidi to normálně znají jenom z vyprávění nebo z filmu, takže jsme prostě nakoupili krocena, opekli jsme ho, dělal jsem to poprvé, něco jsem si nastudoval na internetu, kdy spíš nějaký, bych to řekl, recepty z lidí, co žili v Americe nebo co se tam vdali, a tak jsme něco uvařili, myslím si, že se to povedlo, že to bylo dobrý, takže se snažím ty lidi do té hospody dostat takhle, a ve většině případech mi to vyjde, že ty lidi přijdou, ale je to jednou za 14 dní. Teď jsem oslovil. Čekaj, když tohle uděláš, tak je to plný. Plný není. To bývávalo předtím, že když si neměl rezervaci, tak si sneset. Ale přijdou lidi. Díky, jak se i zvýšil jakoby marže v té restauraci, to musím říct jako do plusu, že ti z toho jídla jako zbyde víc peněz. Takže když těch nějakých 10, 20, 30 lidí přijde, tak prostě vyděláš poměrně slušný peníze na ten večer. Tak aspoň. No, dál teďka mě napadlo, i když nejsem jakoby příznivcem nějakých těch sociálních sítí, napadlo mě prostě inzerovat na Facebooku a Instagramu, co znamená, mě to teda osobně nebaví, ale musím se to naučit, takže mám domluvenou nějakou kamarádku s dcerou, která mě bude pomáhat s tou inzercí, která samozřejmě za nějaký peníze zacílí lokalitu a věk těch lidí, který by sem eventuálně mohli na tu večeři přijít. No ale hlavně ty komunikuješ offlineově tady, to mě je hrozně sympatický, o tom myslím, že něco říct. No, píšu různě nějaké věci na okno, kde třeba přijdu večer domů, a nejen třeba si dám sklenku vína nebo si dám pivo, a teďka začnu přemýšlet o tom vlastně, co se mi děje, kdo mi jakoby ubližuje, a něco vymyslím, jako nejsem moc velký žádný spisovatel, takže to napíšu nějaký hovorový řeči, a manželka mi to teda opraví vždycky s dcerou kouli očima, co tam jakoby vymýšlím, jako dcera říká, že to je blbost, manželka kouli očima, a já prostě říkám, já to tak cítím, tak to prostě na to okno dám. A asi by se zdivil, jakoby, že opravdu pořád jsou lidi, kteří fakt s tebou cítí, jo? Že třeba naproti bydlí
stará paní spolumajitelka baráku, který dostala, a ta se rozbrčila, když tohle to četla. Nebo házím lidem do tašky různý lístiček, že prostě snažím se říct, že na tom teďka dobře nejsme, a že jim ne jako prostě nakupujte u nás jídlo, ale my vám děkujeme, že jste u nás nakoupili. A pak ti přijde večer paní, prázdná hospoda, a řekne, já si doma projdu, on tady byl syna, četla jsem ten lísteček a mě je vás líta, obě nás si týdla. Tak to je ta obrovská radost a ta pomoc těch lidí, která vlastně aspoň něco prostě pozitivního v této době ti jakoby dá, že jeliš dál. Super, protože ty tam napíšeš vlastně to, o čem se bavíme teďka. Přesně vlastně tak, ta těžká, přesně prosím, tak, pomozte. Přesně tak, já napíšu, prosím, pomozte, a napíšu tam, co jsem tam psal, že mám slzy v očích, když se dívám každý večer na prázdnou restauraci, a napíšu tam všem, kteří si od nás koupí to jídlo do toho boxu, nebo kdo se bojí, nebo kdo sem přijdou, takže nám obrovsky pomáhá, aby jsme tuhletu dobu přežili. Poděkuji jim tam, podepíšu se, a má to prostě fakt si myslím, že ty lidi s námi jakoby cítějí. Že i ty lidi, kteří chodili, podle můj názor je ten, že ten člověk, že třeba ani sem až tak nechce jít na to jídlo, ale že prostě jde, aby tě jakoby trošku podpořil, že opravdu jsou ještě mezi náma lidi, kteří to chápou. Co? Jak strašně moc. A solidarita je obrovská. A jsem přesvědčený, že hodně chodí lidi za mnou, tak co přežijete teďka tohle, já říkám, přežiju, ale díky tomu, že se asi musím učit, tak na mě tak jako koukají, jakoby, takhle jako dívej se, že jim tohle to říkám. Ale hodně se lidi vyptávají, hodně se ptají, co, jak tohle to, se ptají, jak by mi mohli pomoct, ale super, prostě ta pomoc super. Není, že jo. Ta pomoc, pokud tady uvaříš ten super guláš a ten člověk, který nebudeme se bavit, je to očkovaný nebo neočkovaný, prostě teďka to je tak nastavený, ale ten, co nemá tu vakcínu, se nemůže na ten guláš přijít. Tak co? A on se nechce vzít do toho busu, že jo? Jo, jasně. No a nemůže si přijít, my třeba dneska nikomu se nechtělo vařit, tak my máme za rohem takový vietnamský bistro, je to teda furt na jedno medlo, ale vezmeme normálně skleněný futrálky svoje a jdeme prostě pro nějaký 2-3 porce si k Vietnamcům. Není tohle ta cesta? Víš, že by tady jako sousedi cesta se dali pastu polystyrenu a normálně prostě by si po ten gulášek, když by tě chtěli podpořit, to si teď myslím, víš, jako... Asi bych ti to neměl říkat, že to nádobí do té kuchyně nepatří. Protože to tvý nádobí, kdyby ty si byl třeba nemocný a přinesl tam to nádobí, chytil to ten kuchař, tak to může rozníst dál. Takhle se přemýšlí, jo. Tak to prostě, jo. Tak takhle naši Vietnamci naštěstí přemýšlí. Že to já, když bych to měl nosit v plastu, tak já bych to nechtěl. Já ten vlastně, víš, celý ten polystyrenol, hnuso, je to... Já jsem přesvědčený, že když nevím, jestli teda nějaký zákon, ale prostě i z hygienického hlediska to prostě... My Češi máme toto přemýšlení, taky nevím, jestli ta legislativa je, ale my jsme takový jako papežtější než papež v mnoha oblastech. Já jsem třeba vzpomínám, že my jsme z domu, kde vždycky byly služby a jsou, do dneška mám pocit, že lidi si uklízejí sami. Já žiju v podobním paneláčku, to jsi viděl dneska. A já, když jsme se nastěhovali, tak jsem se snažil navrhnout, aby jsme to udělali stejně. Že aspoň tam, že jo, budeš uklízet, sousedí do kolem, potkáme se, nebudeme muset prostě posílat peníze někam pryč. A ty argumenty byly takovýhle, jakože a máš pojištění? Víš co, co ještě se rozbiješ? A co ještě někdo uklouzne? No, tak prostě nemůžeš, musíš prostě na to najmout firmu. Tak pokud budeme mít tohle přemýšlení, tak pak budeme muset na všechno vydělávat, čím víc budeme muset vydělávat, tím víc budeme muset někde odjíždět, tím víc budeme muset dělat nějakou blbou práci a jsme vlastně jako v pasti. Slyším zpátky teď k tomu, o čem jsme se bavili, o té offline komunikaci, o tom, že ty řekneš si o pomoc a lidi se tě ptají, tak mně ti tohle přijde jako strašně důležitý princip, aby v těžké době jsme se naučili si říkat o pomoc. My to taky děláme s knížkama, se slušnou firmou. A pak v případě, že jsi na té druhé straně, že chceš pomoct, že máš nějakého svého místního hospodského obchodníka nebo kohokoliv, tak zase mě přijde důležitý se zajímat a ptát se přesně, jako zvládnete to ještě a s tím ještě můžeme pomoct. A říct případně kamarádům, sousedům, ať prostě ti přijdou podpořit tím, když už jako vím jak. Což by teda byla moje ještě další otázka, ale možná mi neodpovíš, co kromě toho, co děláš dneska, teda. To znamená, že ty to nevzdáváš, jedeš dál, snažíš se dělat ten dobrý gulášek dál, máš dobrý pivo, seš to pořád ty.
snažíš se komunikovat, zkoušíš Facebook, teď jsme se rozhodli, že tady zkusíme o tom něco povyprávět. Co ještě by ti pomohlo? Je třeba něco, co by mohli udělat i lidi někde jako spryč, nejenom tady místní? Nevím, nás mě nic jakoby momentálně nenapadá. Jako podle mě ta největší porce toho lidí, aby se sem vrátili, aspoň těch lidí, bude pro mě ten Facebook. To znamená, že ten člověk, který, mně se stalo, že teda přeskočím, chodí sem nejmenovaný pán, který tady přišel a říká, kde máte lidi a tohleto a tohleto. Říkám, no špatný, no. A pak vidím na Facebooku, kde on píše, byl jsem v malý restauraci v Podolí, kamarád chodí, mají tam dobrou mexickou kuchyni, fakt to stojí za ochutnání. A byl jsem tam sám. A píše tam, nechtěl bych, aby ta hospoda nebo ta restaurace skončila. Super. Teďka to pustím na ten Facebook a teďka tam čteš, jsou to většinou jakoby odpovědi lidí, kteří, jak jsem ti předtím říkal, takový, co tam píšou, jako ty hlouposti na tom Facebooku, tak to jsou lidi, kteří to nepíšou a píšou tam krásné ty věci. Jo, tak my se tam stavíme. Otázka je, jestli teda přijdou nebo nepřijdou. Protože i třeba, jak jsem ti říkal, že třeba ani lidi moc nechodí na procházku, že třeba se mi stává tady, že on bydlí tady z druhé strany toho bloku baráku, vůbec neví, že já tady jsem. Jak já mu to mám říct? Já do schránky leták nemůžu dát, protože se tam nedostanu. A takže mě napadla právě ta komunikace na ten Facebook, kdy i ten člověk třeba, řeknu příklad, ty budeš tam, jak jsme se narodili někde v těch východních Čechách, tam u nás, a pojedeš do té Prahy a uvidíš tam, že třeba mu, tomu člověku, který je z těch východních Čech chutnalo, a on to tam na tom Facebooku třeba uvidí a on se na to jídlo sestaví, že jsme pod Vyšehradem, takže on i ten z To je vlastně pravda, že ty seš vlastně v centru. No. Ono se zdá, že ne, ale ty z Vyšehradu se běhneš, jsi tady. Takže on bude přesně na ten Vyšehrad, tady se běhne 10 minut schody a může si ty mě dát to jídlo a ty mě podpoříš. A nechci po nikom žádný, ani to nesmysl, abych po někom chtěl nějaký peníze nebo něco. Jediná pomoc je to, že on přijde sem a dá si to jídlo. A nebo já teda nespolupracuji s těma kurýrníma službama, protože to je pro mě, abych dával peníze, které já vydělám těžce někomu za nic, to prostě pro mě není, a nebo třeba sedne na ten autobus a neobjedná si to jídlo přes tu kurýrní službu a přijde ke mně a to jídlo si tady vezme sebou do toho plastového boxu ode mě. To je obrovská podpora, kterou ty lidi nám, mě, všem těmhletem malým podnikatelům můžou pomoct. To samé, jak jsi říkal, že prostě se zaměřuješ na nějaké malé obchůdky, regionální obchůdky. Dobře, tak jsou finančně ty obchůdky jakoby dražší než ty hypermarkety logicky, protože ten řetězec zatlačí na cenu a ty, když mu dodáváš víno, tak prostě s tou cenou tě zatlačí někam jinam. Ale ty, když prodáváš 10 litrů vína denně, tak prostě to musíš prodávat. A to přesně, nemusíš tam chodit nakupovat, ale můžeš tam třeba koupit, když jdeš kolem, tak tam můžeš koupit, já nevím, zmrzený dětem nebo něco takového. A samozřejmě ho podpořit aspoň trošku, že jo? A tomu člověku, který prodává v tom malém obchodě, nebo já v té hospodě, já nepotřebuji mít nějaký obrovský množství peněz. Já potřebuji si zaplatit to bydlení dětem, dát nějakou tu podporu, občas si koupit nějaké oblečení a to mi je pro mě dostačující. Já nepotřebuji lítat letadlem na zahraniční dovolený. Samozřejmě k moři chci třeba autem jet nebo jednou za čas, ale nemám potřebu tak obrovského množství peněz, abych, jak ty říkáš, abych si kupoval Mercedes. No jasně, že jo. Ty potřebuješ uživit rodinu a nějaké důstojně žít. A to je přesně, jak říkáš, já potřebuji, abych když za mnou přijde dcera a řekne tati, já jdu na lyžák, aby já jsem takhle se neříkal, abych jí neříkal, kolik to bude stát. Ona mi řekne, tati 3,5 tisíce, ale to si ještě musíme koupit permanentky. A už počítáš, kolik stojí ta permanentka a už víš, že ti to v dnešní době prostě v tom rozpočtu prostě ubližuje jakoby ta investice. Ale zase na druhou stranu jí ty peníze dá, že víš, že chceš, aby ona tam jela. Jo. Takže ono takhle si myslím, že ta podpora u těch lidí by byla největší, prostě aby sem přišli, tak doufám, že to jídlo jim tady chutná, jak se bavíme o tom guláši, samozřejmě, kdyby jim nechutnal, tak ať se nechodí, to bych byl, že jo, to. To si myslím, že musí být základ, já si myslím, že základ je to jako ta knížka, to prostě musí být dobrý. A pokud dobrou knížku nikdo nekupuje, tak pak je prostě něco blbě. Přesně. Dobrý, na dobrý gulášek
za milým hospodským nikdo nechodí, tak tam je nějaký problém. A ten je za A systémový a pak vlastně pokud seš v nějaký takový pandemii, celý je to na palici, tak se tomu nějak dá pomoct, ale zase je to taky krátkodobý. Pokud nevyřešíme ty systémové věci, tak nebo opravdu už budeme tak závislí na těch destičkách, že nebudeme vycházet, jo, a hospody budou zanikat asi, jo, nebo to na mě lkáte představy, uvidíme. Uvidíme. Ale jo, tak já asi jsem slyšel, co jsem chtěl, děkuju. Napadá ti ještě něco, co je potřeba říct? Já myslím, že jsme si řekli jakoby všechno, o čem jsme se jako bavili, jako co bych chtěl já jakoby říct těm lidem, nebo prostě nastíní taková situace teďka, aby trošku přesně, jak říkáš, ty destičky odložili, aby prostě se začali trošku jinak jakoby víc bavit. Jo. Můžou třeba jezdit na kole, nemusí prostě bouchat do toho Facebooku, jo. Nemusí utrácet peníze u mě v hospodě, můžou třeba aspoň někam jít a přesně, aby se trošku víc stýkali a bavili se, že jo. Ne, aby prostě byli zalezlí doma a nic neřešili. No. Tohle, no. Ještě ti mě napadá jedna věc, a to věřím hodně, už jsem to i tady říkal, v to, že když drobní lidi spojí síly, tak to pak má sílu. Jste vy nějak někde v nějaké asociaci hospodských restauratérů? Asociace tam asi je nějaká. A jsi ty v něčem zapojený? Ne, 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 ne. Ne. A nebo nějaký neformální někde? V tomhle člověče možná může být dobrý Facebook, že můžou být jako skupiny, kde vlastně drobní restauratéři z Česka vlastně vyměňují zkušenosti. Ví, že tohle se nám povedlo, tohle nám funguje, tohle vůbec. Samozřejmě asi cesta by, mě napadlo, že samozřejmě cesta by třeba v tomhle tomu mohla jít, že řeknu příklad, máš nepotřebnou nějaký stroj do kuchyně a tenhle ten hospodský to pomůže, tak mohl dát za slušnou část. Nebo přenecháš, nebo mu prodáš za nějakou a asi by to nebylo špatný jakoby komunikovat a přesně si sdílet nějaký poznatky. Otázka je, jestli ty lidi jsou schopni jakoby se takhle bavit, jestli se nebojí třeba konkurence, že ty mu řekneš něco, nějakou radu a on to zneužije, myslíš, že ne takhle? Já to vidím v těch bezobalových obchodech, což je možná taková specifická sorta. Ty jsou dost propojený a dost si pomáhají, že se jednou za čas se sjedou do jedné místnosti a teď vlastně si jako povídají, co komu funguje, jak je kdo na to. Takže si dovedu představit, že co ty jsi za konkurenci pro někoho v Ostravě, nejseš. Ty můžeš být maximální inspirace v tom, že jsi to ještě nevzdál, můžeš poradit s tím, co ti prostě zafungovalo a říct, co ti naopak třeba vůbec nefunguje a naopak. Že tohle mě by přišlo, že by se udělat dalo a jsem přesvědčený, že na tom Facebooku nějaké takové skupiny jsou. Určitě jsou nějaké. Takže jestli to začneš používat, zkus na to mrknout. Mm-hmm. No a jinak děkuju a prosím tě, drž se. No. Děkuju, moc vás potřebujeme. Děkuju.